večer. Na úvod bych už, jak už tady zaznělo, tak jsem z občanského sdružení Mochov místo pro život. A film bude o jedné velké stavbě, nebudu záměrně říkat o čem, s tím, že teda jsme se pak v průběhu doby, když jsme už ten film natáčeli, domluvili, že nebudeme ani jmenovat investora, protože jsme zjistili, že vlastně se nejedná ani tak o problém té jedné stavby, jako spíš širší problém. Takže při tom natáčení, kde i já teda tak trošku figuruju, tak jsem měl já osobně největší problém s tím, že jsem nesměl říkat jméno investora. Historie začala v roce 2008 v květnu, kdy právě investor začal vykupovat pozemky na stavbu. Nikdo o tom dál nevěděl. V roce 2009 v březnu tak mochovské zastupitelstvo tak dalo příslib této stavby, protože se měla stavět na katastrálním území obce Mochov. Nikdo o tom dál zase z občanů nevěděl. Pak došlo k posunu s tím, že se nejdřív uvažovalo o tom, že by se tato stavba stavila na katastru Čelakovic. Mezitím tak ta stavba nabobtnala o 50%. No a když už jako šlo opravdu do tuhýho a už jako investor chtěl začít stavět, tak tato stavba byla představena. Byla představena zase pouze zastupitelstvu a bylo to a tím, že se to ale občané dověděli, tak v Čelakovicích byla demonstrace tehdy asi 300 lidí. Pak z toho projednávání, tak v tom filmu uvidíte takové ukázky právě z jednání s investorem, kdy teda do toho filmu vlastně jsme pak nedokázali zajistit protistranu, protože se protistrana dověděla, že začíná vznikat nějaký takovýto film, tak to odmítli, že přece nebudou dělat šašky nějakým družením. V prosinci 2009 tak bylo právě veřejné zastupitelstvo mochovské, kde teda šlo o to, jestli teda stavbu zamítnout nebo nikoliv, tak po bouřlivém veřejném projednání tak došlo k zamítnutí. Ještě možná poznámka pod čarou, že to původní zastupitelstvo tak tuto stavbu schvalovalo. Až teprve pod vlastně velkým tlakem a řekl bych i neschopností investora nebo podcenění veřejnosti, tak teprve postupně jeden zastupitel za druhým, tak nakonec teda jako řekli, že teda se stavbou nesouhlasí. Pak byl rok 2010, tam vzniklo to občanské sdružení, které zastupuji. A byly i takové názvy právě boj proti elektrárně a podobně, s tím, že se podařilo prosadit, že, a to bylo vyloženě takovej v té době neuskutečnitelný sen, že teda stavba nebude, tak se prosadilo do názvu Místo pro život, čili nikoliv nějaký boj proti elektrárně, ale o tom, že teda vlastně elektrárna dneska může být, zítra ne, ale že bychom taky, když už se dala dohromady nějaká skupina lidí, která chce něco měnit, tak že by bylo dobré dělat i jiné věci, než teda jenom takzvaně bojovat v elektrárně. Pak přišly volby 2010, tam jsme uznali, že jako občanská sdružení toho moc nezmůžeme, že rozhodující je zastupitelstvo, takže jsme kandidovali do zastupitelstva a podařilo se nám teda bohužel u jednoho člena získat menší počet, než by byl potřeba. Naštěstí starosta se v oblasti elektrárny přikláněl k nám. Když postupíme o rok dál, tak pak už jsme psali různý dopisy s investorem i na půdu Evropské komise pro energetiku. Už jsme to pak začali pomalinku rozjíždět trošku větším. A výsledkem teda bylo, že vlastně tato stavba, jak nám všechno dělá růžový, pan Herman, který byl šéfem této firmy, tak nám napsal otevřený dopis, že teda pokud nechceme žádnou elektřinu, takže tuto stavbu nebudou stavět. Takže jednoduchá odpověď byla, že teda jako my elektřina potřebuje, ale ne od nich. Vzniknul leták, kde jsme z tehdejších veřejných zdrojů spočítali, že proti stávajícím tenkrát instalovaným výkonům 17,6 tisíc MW,
tak já jsem spočítal, že v roce 2020, tak to, co se bude takzvaně vypojovat a naopak se stavět nový, takže tady bude 24 tisíc, čili ze 17,5 na 24 tisíc zvýšení. Byl jsem špatný prorok, protože jsem se splet vlastně o 7 let, protože bylo vlastně o 8, protože už v loňském roce v České republice už je nyní instalováno 24 tisíc MW. V listopadu 2011, v říjnu vlastně, tak investor ohlásil, jo, tvrdili jsme, že je to čistě komerční záležitost, že to není nic, co by jako, jsme my životně potřebovali. V listopadu 2011, tak investor prohlásil, že se to ekonomicky nevyplatí v tuhle chvíli stavět, takže jsme takzvaně zajásali a oficiálně vyjádření nešlo, že by to dali nějak na svoje stránky a podobně, jenom to bylo v rámci nějaké tiskové zprávy. No a bylo tam odůvodnění, že teda proti této stavbě je občanská společnost. Čili to bylo takový nějaký, když asi kdyby měli peníze, tak prostě by to tenhle důvod nebyl. Ale takže nám pomohlo tohleto štěstí, ale není to trvalý, takže řekli, že do roku 2018, takže se k tomuto projektu nejpozději v tomto roce vrátí. Připravoval se no, vypadá to, že už si to budeme moci promítnout, takže už to nebudu natahovat. A poslední asi informace je ta, že vlastně se stále připravovala státní energetická koncepce, ta se několikrát odložila a protože vlastně v loňském roce k červnu to byl jeden z posledních termínů, kdy by měla vzniknout, tak, tak jsme chtěli taky udělat zase ještě něco dál. Takže jsme vlastně se rozhodli, že natočíme film, co by teda občanský sdružení, jako soubor občanských sdružení. Podařilo nám na to sehnat ty peníze nejenom naše, ale i zastupitelstva, protože se postupně do toho zapojilo asi 30 obcí, dvě masky. A takže v loňském roce vznikl tenhle ten film a uvidíme, jak se pak budeme o tom bavit, když tak dále. Tak dobře, děkuju. Že se to podaří spustit. Když jsem se poprvé s panem Mirzákem setkal u mě doma před jistým časem, tak jsem se hned ptal na využití tepla, protože paroplynová elektrárna je tím excelentním případem vlastně kogenerační jednotky. To znamená, že ona vyrábí současně jak elektřinu, tak teplo. A pak jsem se ptal tedy a nabídla vám ta investorská firma, již jméno tady nesmí padnout, nabídla vám tedy, že bude Mochov a Čelákovice, případně nějaké další lokality vytápět třeba ve spolupráci s tou obcí nebo s investicí obce nebo s investicí občanů. A otázka, odpověď tedy pana Jevzáka mě šokovala. Můžete to říct, jak je to s tím teplem, jako generační jednotce? No je to tak, že když jsem se já dověděl ještě jako tenkrát samotný občan Jirsák, tak jsem položil otázku firmě, nebo měl jsem asi 10 dotazů. A jedna asi třetí otázka moje už byla právě dotaz na teplo, jestli teda jako se to nějak využije, protože to by eventuálně mohlo pomoct, protože známe to všichni, když na vesnici, když všichni zatopí na podzim nebo na jaře, tak to se valí prostě z těch komínů. A do dneška se můžete podívat na, teď už budeme říkat už i toho investora, který to zapříčinil, to bylo RWE, když se podíváte na jejich stránky a dáte si heslo Mochov, protože oni to v tuhle chvíli utajili, takže jedině pod tím heslem to vyvoláte, tak je tam skutečně ten můj dotaz a odpověď, že nikoliv.